Hele, a pojedeme, bude hrát to Slaný. Ježiš, to Slaný, to nevím. A tady to už je vyprodaný, ale. To Slaný, jo. Hmm. Ty lidi jsou fakt blbí, ale. A tak to je zase móda na nás chodit, vy. Jako do semaforu, že jo. Ty král. A kdy to jako je? No teď už. Jako teď, jo, no já teď nemůžu, ty. A ne teď, teď v neděli, jo. Jako ty, ty mě blbneš, tak je to teď nebo v neděli? A v neděli. Ty vole, to už je teď. Hele, byl by za to nějaký peníz, říku. Je to není zase nějaká charita, ty vole. No tak, oni mě volali. Ti volali kvůli prachům, jo. Mm-hmm. Z toho Slanýho, jo. Mm-hmm. Do prdele, ty vole, co si jim řekl. Jako, že jsme drahí, no. No to si jim řekl dobře, a co jako oni? No tak, oni jako, že by dali třicetník. Třicetník, jo. Ty vole, to se posrali v kině, co si jim řekl na takový blábol. Za to nevstaneme nic z postele, že? No jistě. A co oni jako? Tak oni jako, že by se o tom ještě jako dalo mluvit. Ty vole, to já znám tohleto, hele. Jirko, oni vždycky naslibujou hory doly, ty vole, pak nedostaneš ani fenik. Já jsem jim říkal, že nejsme žádný študáci, že jo? No to víš, ale každý má svoji cenu, ať přidej v tom Slaném 100 kapříků na hlavu a budeme se bavit, vole. A přidej Slanečka, ty vole. A oni to prý budou točit v televizi, jo? Jako pro televizi? No pro televizi, ty vole, tak to tam nemusíme jezdit, teď se na to pak podívají lidi v televizi, ne? No to je pravda. No co? A nebo jestli, tak ať dají nějakou Zlatku a bude se vidět. A tak já tam ještě zavolám, jo? Ty vole, tě podojíme aspoň, ne? Co? Ale seš tam? No jsem, no. No tak, tak co tedy? Ty vole, já nevím, no tak to víš, že mi to vrtá hlavou. Hele, no. Jirko, ty tam ještě zavoláš, viď, skrz ty prachy. To už jo. Hele, Jiříku, jseš tam ještě? Jsem. Tak jim to tam pořádně osladíme, ne? V tom Slaném. Co? To víš, jo, divadlo žije.